kandiduji v krajských volbách, protože chci podpořit kandidátku TOP 09. Záměrně kandiduji na posledním místě, protože nechci na kraji žádnou placenou funkci. Na druhou stranu, jako Plzeňákovi, mi není lhostejné, jak je plzeňský kraj spravován, a proto chci svými zkušenostmi přispět k tomu, aby správa plzeňského kraje probíhala dobře a nám všem se v tomto kraji dobře žilo. Jsem rád, že na kandidátce TOP 09 je celá řada slušných lidí, které osobně znám z občanského života. Jsem rád, že lídrem je pan doktor Pikner, úspěšný plzeňský a klatovský lékař. Vždycky mě potěší, když lidé, kteří jsou úspěšní ve svých profesích, například lékaři, se rozhodnou vstoupit do politiky a věnovat se správě věcí veřejných. Pan doktor Pikner je a bude úspěšným lékařem a doufám, že poté, co ho zvolíte, bude také úspěšným hejtmanem Plzeňského kraje.